Dobrý den, jmenuji se Dan a Tomikup jsem původně vymyslel pro svoji rodinu. Pojďte se podívat, jak ho můžete i vy využít na maximum pro svoje děti. Jdeme na věc. Tak, začneme v sekci Má přání, kde uvidíte už předpřipravený seznam Má obecná přání. Ten si nechte pro sebe a miminku vytvoříme nějaký nový seznam pomocí jednoho z těchto dvou odkazů. Tak kliknu na vytvořit nový seznam, pomenujeme ho třeba dárky pro Lily. No, sem můžete do tohoto místa napsat nějaký popisek pro vaši rodinu, například tady jsou slíbené tipy na dárky, nechám to na vás, co tam napíšete, nebo to můžete klidně nechat prázdné. Tak, když vytvoříme nový seznam, tak jednoduše kliknutím sem můžeme začít naplňovat jednotlivé položky tohoto wishlistu. Tady do obecného názvu dárku napíšeme prostě obecný popisek toho přání, například plyšový medvěd. No, teprve tady do popisku můžete psát další specifikace, jako jsou barva, velikost, jo, abyste nedostali nějakého dvoumetrovýho. Já napíšu, že jim stačí malinký. Tak, myslím, že Lily určitě bude potřebovat spoustu věcí a teď by se jí hodilo třeba ještě chrastítko. Takhle můžete pokračovat samozřejmě, dokud nevytvoříte celý seznam. Jestliže máte konkrétní představu o některém z dárků, bojíte se třeba, že prarodiče zvolí nějakou křičící hračku na baterky z plastu, ale vy chcete jednoduchou dřevěnou hračku, tak tam vložte odkaz. Takže tady, když klikneme na vložit odkaz, vložíme konkrétní produkt z e-shopu. Můžete samozřejmě ke všem přáním vyplnit i obrázky, pakliže máte nějakou představu, nebo už jenom proto, že pak seznam vypadá líp. Když jsem vyplnil odkaz na ten e-shop, tak mi to tady i nabídne nějaké obrázky, tak já zvolím tady třeba toho plyšového medvěda. No hned je ten seznam hezčí. Tak, seznam pro Lily máme hotový a teď jak ho pošleme všem členům rodiny. No, u každého seznamu najdete vpravo dole takovýto ozubený kolečko, na které když kliknu, tak se dostanu do nastavení seznamu. Tady vidíte sdílecí ikonky, můžete to poslat messengerem, mailem, SMS-kou, jakkoliv, anebo si tady jednoduše skopírujete odkaz na tento seznam a ten pošlete, jak se vám zlíbí, celé rodině, nebo ho vložíte na nějaký svůj web a každý ho vždycky najde. Lidi, kteří na tento odkaz přijdou, uvidí toto, takovýto seznam, kde mají možnost si jednotlivá přání zarezervovat. Když je zarezervují, tak vy je ve svém výchozím seznamu nevidíte ty rezervace, takže nepřijdete o překvapení, ale samozřejmě pak, když taky chcete Lily něco z toho seznamu koupit, tak se prostě podíváte na tu adresu, kterou jste rozeslali a tam vidíte všechny rezervace. Tak a mám tady pro vás ještě jeden tip na zlepšovák, ze kterého budete nadšení. Zkuste si schválně vygooglit rozšíření prohlížeče Tomikup. Bude to určitě hned první odkaz, kde najdete odkazy na rozšíření pro Chrome anebo Firefox. To funguje tak, že to v každém e-shopu zobrazí ikonku pro přidání toho produktu na váš wishlist. Pak to vypadá třeba takhle, že jste tady na e-shopu, vidíte ikonku, na kterou když kliknete, tak se vám už předvyplní obrázek, název, můžete sem přidat nějakou poznámku, prioritu, a jediným kliknutím zvolíte, jestli je to dárek pro vás, nebo jestli se to má přidat právě jako tip na dárek pro Lily. Já když to tady kliknu a přidám, tak pak se schválně můžu podívat zpátky na Tomikup, jak to tam vypadá. A vidíte, že ten jednorožec už nám tady přistál v našem wishlistu pro Lily.
Tak to je asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Doufám, že se vám Tomikup líbí a kdybyste měli jakékoliv dotazy nebo nápady na zlepšení, neváhejte napsat, protože jenom díky vaší zpětné vazbě můžu Tomikup neustále vylepšovat. Tak přeji krásné dárkování.